Dobrý deň, dovolte, nerad do toho vstupu, tohle sem nie v plánu, ale to, co tady řekl pán z toho klubu Logos, je naprosto vytažené. Je to obrovské nepochopení učení katolické církve. A nezlobte se, kdyby jsem tohle věděl, odamluvím a zazním Boží slovo. Nechci se teď toho mě vyvykali, to já jsem ho osobně znal, ale musíte vy uznat, kdyby vy jste se taky dali ze spojení muže a ženy, kdyby se vaše rodiče neměli rádi, nejste tady. Katolická církev chrání normálnost, chrání prostě to, co je přirozené. A nikdo v naší církvi homosexualit neosuzuje, ale jednoduše chráníme to, co je člověku přirozené a podstatné, protože nositelem naděje je muž a žena. Je mi strašně líto, jsem hrozně naštvaný, věřím, že Filip, jak to takhle vidí. Ale to, co tady zaznělo, je diletantské, já s tím nesouhlasím, nezlobte se. Nezlobte se ani na mě, já to prostě vám musím říct. Tohle je... Zmrtvěte! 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 Zmrtvěte!